Víš, možná by bylo světu lépe bez tebe. To byla slova, která bych od svého terapeuta opravdu nečekal. Až do té chvíle byl vždycky na mé straně. Navzdory mým chybám, které tvořily mou povahu. Tu a tam jsem měl myšlenky na sebe odstranění, ale někdy jsem to neměl v úmyslu udělat. Všechno jsem to víceméně sdílel s doktorkou Kavanvudovou. Její uklidňující hlas a moudrost mě dokázali snadno rozptýlit. Reciprocita mě tak nikdy ani nenapadla. Počkejte, doktorko, jak tohle myslíte? Zmateně jsem se zeptal. Sáhla do svého stolu. Vytáhla z ní brožuru a podala mi ji. Víš, děku, lidi ti nerozumí. Jsi opravdu výjimečný. Nech je tady žít v jejich nevědomosti. Pro tebe existuje lepší místo. A je na čase jít dál. Byla to jakási brožura příští svět, Měl to být ráj posmrtného života, vybavený krásným nadpozemským kouzlem a šťastným společenstvím, které by zahambilo i nebe. Aspoň to tak podle obrázku vypadalo. Byl jsem zmatený, ale zaujalo mě to. Co přesně to je? Zeptal jsem se. Tohle je naše řešení. Místo, kde můžeš žít bez strachu a obav. Jak jako řešení? Vytáhla ze zásovky obálku a vypráznila mi ji do volné ruky. Obsahovala stříbrné náčiní. Odejdi dnes večer, Jacku. Použij k tomu tohle. Portál se ti otevře a ty odcestuješ do jiného světa. Věř mi, bude to pro tebe nejlepší. Doktorka Covenwoodová se nikdy netvářela tak vážně. Mezi mou přiznaně nalomenou psychikou a intenzivní důvěrou, kterou jsem se s ní během let vytvořil jsem k ní měl až nezdravé pouto. Cokoliv mi řekla, abych udělal, jsem bez otázek udělal. Cokoliv mi mohla říct. Například, ať skočím z nejbližšího mostu. Já bych to udělal, jen abych ji uklidnil. Byl jsem naprosto zlomený. Dobře, doktorko, když to teda říkáte. Žádná další slova už nepadla. Jen mi gestem naznačila, abych odešel. A pak se otočila na židli čelem ke zdi. Lhal bych, kdybych netvrdil, že se mnou náš podivný rozhovor neotřásl. Ale přesto jsem přistoupil na její podmínky a odešel. čímž jsem opět svěřil svůj život do jejich rukou. Racionální uvažování byl luxus, který jsem už mnoho let neužil. Tu noc jsem se v omámení jako zombí připravoval. Poslal jsem patřičné nejasné zprávy na rozloučenou té části rodiny, kterou jsem ještě měl a poslal jsem svého domácího mazlíčka, kocoura Harvýho, ven, aby se volně potuloval s toulavými zvířaty v okolí. S tím jsem se odvážil do své ložnice. Zhasl jsem světlo, Lehl si do postele a pustil se do toho. Ušetřím vás detailů samotného aktu. Jen vězte, že to zdaleka nebylo příjemné. Zatímco jsem ležel v kaluži teplé tekutiny a čekal na svůj věčný spánek, Něčeho jsem si všiml. Zrak se mi začínal rozmazávat, ale viděl jsem postavu u nohou postele. Byl to muž zahalený do tmy. Stínová socha, kterou do místnosti namaloval neviditelný štětec. Jediný paprsek měsíčního světla načrtl jeho postavu a umožnil mi zahlédnout některé jeho rysy. Měl šedivé vlasy a vypadal asi tak na 50 let. Tělo mu zakrýval oblek, který byste mohli vidět ve skříni váženého profesora. Přes obličej měl šibalský úsměv, který se mu táhl od ucha k uchu. Ačkoliv jsem byl na pokraji smrti, stále jsem se bál. Jeho přítomnost mě vyděsila. Pušení v hrudi bylo jediným pohybem, který jsem ve svém zraněném stavu dokázal vyvolat. Byl jsem nucen v agonii sledovat, jak muž otočil hlavu vzhůru a otevřel ústa do kořán, jak jen to bylo v lidských silách. Z jeho úst a očí se do stropu vyvalilo bílé světlo. Výbuch prorazil střechu a z největší pravděpodobností vyřízl díru do noční oblohy. Dům kolem nás se otřásl a naše okolí se najednou proměnilo. Už jsem neležel v posteli. Byl jsem v bílém pokoji, vyléčený ze zranění, které jsem si způsobil sám. Když jsem vstal na nohy, Prohlédl jsem si okolí. Přede mnou byl bílý stůl. Za ním dvoje dveře po obou stranách. Naproti mě stál muž, který měl stále zakloněnou hlavu. Světlo se už však rozptýlilo. Po chvíli nebo dvou sklopil pohled, aby se setkal s tím mým. A pak se usmál. Omlouvám se, že jsem vás vyděsil. Bylo to nutné kvůli přechodu. Prosím, posaďte se. Muž mi pokynul, abych se posadil ke stolu. Poslechl jsem ho, ale zůstal samopatrný. Posadil se naproti mě. Víte, jsem tady, abych ověřil vaši způsobilost. Obvykle, když je smrtelník zabit artefaktem z Nového světa, pokračuje bez problémů dál. Když to však udělá úmyslně sám sobě, je k dokončení procesu zapotřebí posudek. Dává vám to smysl? Byl jsem ohromen. Doktorka Kavnvudova mluvila pravdu. Příští svět byl skutečný a já byl připraven zaujmout v něm své místo. Doufal jsem v lepší svět, tak jsem přikývl. Dobře tady, můžeme začít. Muž mi podal prázdný list papíru a plnící pero. Odpovídejte, prosím, pravdivě. Papír pozná, když budete lhát. K mému úžasu se na stránce objevily otázky. Když jsem napsal odpověď, inkoust zmizel a objevil se další dotaz. Některé z otázek byly normální. Ptali se na všední osobní informace, zatímco jiné zkoumali odpovědi na moje jednání v hluboce podivných scénářích. Jako například, kdybyste si mohl vybrat, nechal byste si raději odstranit kůži anebo svou duši. Přibadalo mi to jako zkouška, na kterou jsem se nemohl dostatečně naučit. Když bylo vše řečeno a hotovo, odevzal se mu papír. Muž si nasadil staromódní brýle, prohlédl si ho od zhora až dolů. Jako by to, co jsem napsal, stále platilo. No, oh bože, tohle není dobré. To vůbec není dobré. Zmateně jsem se na něj podíval. Co se děje? Doporučila vás jistá Elizabetka Kavnvudová? Ano, je v tom nějaký problém. Víte, nedávno jsme doktorku Kavnvudovou upozornili na porušení jednoho z našich posvátných pravidel. Ona je někdo, komu říkáme sběratel. Tak teď jsem byl zmatený. Sběratel? Ano, sběratel. Poslal na onen svět už mnoho pacientů v naději, že jim uleví od bolesti. Sběratelé jsou většinou od přírody zlovolní, Zabíjejí nevinné lidi našimi artefakty a živí se energií, která se při tom činu vyloučí. Ona je ale jiná, její úmysly jsou morálně správné, ale její činy jsou přesto v rozporu s naším korexem chování. Dokonce zašla tak daleko, že rozdává neschvalené tištěné materiály, které odhalují důvěrné informace o tomto místě. Co přesně to pro mě znamená? Muž se zatvářel těžce zklamaně. Bohužel, vzhledem k jedinečným okolnostem vašeho odchodu ze země, jste považován za nespůsoblého k pobytu na onom světě. Místo toho budete nyní eskortován do jiného světa. Do jiného světa? Jak to myslíte, kde to je? Muž nenabídl žádnou odpověď ani útěchu. Během několika vteřin mě neviditelná síla zvedla ze židle a přišpendla k povrchu stolu. Muž stal ze židle a vytáhl z nitra saka podivně vypadající dýku. Pokoušel jsem se vyprostit, ale nebylo to nic platné. Ostrý hrod mě jemně pohladil po kůži. Vnořil se do mého trupu těsně pod srdcem a napsal písmeno X. Najednou jsem se ocitl v bezvědomí. Když jsem se probudil, kolem mě byla nekonečná černá prázdnota, Zvedl jsem se a zoufale se snažil najít ve tmě alespoň kousek světla. Tato snaha však byla marná. Ohlížel jsem se ve snaze zachytit cokoliv ve svém zorném poli, ale nic jsem neviděl. Než jsem se nadál, byl jsem opět přišpendlený na místě, roztažený na podlaze před sebou. Nad hlavou se mi rýsovaly stínové postavy. Spolu s nimi se ozývaly hlasy. Tři zřetelné šepoty ve tmě. Vypadá to jinak než ti ostatní. To ty ale říkáš o každém člověku. Všichni jsou jiní. Hm, připravím fragmentor, jakmile bude zkoumání dokončeno. A proč se s tou věcí vůbec obtěžujeme? Tady přece nemůžou umřít. Je to pro ně jen mučení. Nezapomínej na svůj výcvik. Úzkost je energie, která pohání náš svět. Je to dáně, kterou platíme výměnou za studium těchto tvorů. To si dává smysl. Kdo z vás by chtěl provést první řez? Mohu já, dozorce? Byl by to můj první. Tady máš. Jen si uvědom, že musíš vést řez rovně. Jeho forma se v opačném případě roztříští příliš brzy a budeme muset čekat příštích tisíc let, než se znovu vytvoří. Ani si nedokážu představit, co by ta to za takovou dobu zažila. Jsem si vědom rizika. Věřím, že jsem připraven. Výborně. Tak tedy můžeme začít. Jeden ze stínů po mně Křičel jsem, co mi plíce stačily. Strach se dostavil naplno. Už jsem si nepřál být mrtvý, k tomuhle jsem se přece neupsal, když jsem si ten stříbrný kov vrazil do těla. Slepě jsem plnil přání doktorky Kavanwoodové. Přesto jsem tajně doufal, že mi posmrtný život nabídne nějakou útěchu. Klidnou existenci. Osvobozenou od myšlenek a vzpomínek, které mě trápily na zemi. Tohle bylo něco mnohem zlověstnějšího. Pravda, kterou jsem nikdy nechtěl ani poznat. Než se se mnou stačil stín spojit, Upadl jsem do hlubokého bezesného spánku. Místnost znovu naplnili hlasy. Pane Bože, ten člověk ztratil příliš mnoho krve. Chvíli jsem byl přivědomý a chvíli zase ne. Prosím vás, nestůjte tam a přineste někdo defibrilátor. Měl jsem rozmazané vidění. Kolem mě se objevily jakési tvary ale nedokázal jsem rozeznat nic zřetelného. Je zpátky. Přineste někdo adrenalin. Nemohl jsem si pomoct. Nemohl jsem zůstat déle při vědomí. Nezbývalo mi nic jiného, než podlehnout unavě a nechat se unášet. Probudil jsem se v jasně osvětlené místnosti. Byl to jakýsi nemocniční pokoj, Podíval jsem se dolů a uviděl jsem obvazy, které zakrývaly stopy, které jsem si udělal nástrojem, který mi darovala doktorka Cavanwoodová. Zdálo se, že jsem nějakým způsobem naživu. Mohla to být jen noční můra. Z mého přemýšlení mě vytrhla sestra. Výborně, jste vzhůru. Vy jste ale šťastný člověk. Včera jsme o vás málem přišli, ještě, že jsou v téhle nemocnici jedni z nejlepších doktorů na světě. Zpátky se mi nabídl jen polohu směv. Možná to bude znít divně, ale můžete mi prosím něco říct? Jsem stále naživo. Tohle není posmrtný život? Zasmála se. Samozřejmě, že ne. Přešel jste své zranění, ale jen ovlásek. To asi znamená, že tu s námi ještě nějakou chvíli zůstanete. Smála se přitom, ale tvářila se ustaraně. Víte, nepřísluší mi to tu vytahovat a nemusíte o tom se mnou mluvit, pokud nechcete. Ale potřebuju se zeptat. Vaše zranění vypadala divně, nekontrolovaně, což možná u těchto typů případů je běžné, ale. zaváhala, jestli má pokračovat. Co přesně vás zajímá? Povzdechla si. A pak to ze sebe dostala. Opravdu bych neměla vyzvídat. Ale proč jste do sebe vyril písmeno X?